No. Nie na wejściu. Lidi, jdem se otevřít čestu. Hodně drahou. Myslel jsem, že už nikde budu otvírat, ale ne. Vyhrál jsem jeden takový event, protože tenhle, můj kámoš, hrál hru o čestu za 250 klíčů. Já jsem se tam připojil a level 32 mezi levelama 16 je totální masakr, takže jsem všechny pozabíjel a dostal free chestu. Jdem si ji otevřít. Něco dobrýho, nějaká pistol nebo něco. O, super. Dobrý, fajn, jsem spokojený. Jsem ani nepočítal s tím, že budu losovat, takže já jsem to rád. Když se otevřeme dvakrát tohle. Nevadí. Také lidi. Já se s vámi učím, uvidíme se příště, kde vrazím. Ahoj.